Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkný večer, vážení a milí posluchači ze studia Kladnova. Zdraví Soňa Zikmundová, se mnou je zde také Martin Dukát a zdravíme vás u pořadu, který má název Hovory pod lampou. Dnešním hostem je Monika Piloni ze studia Itálie. Doufám, že se slyšíme, Moniko. Ano, slyšíme a zdravím. Krásně se slyšíme, super. Takže vážení a milí posluchači, přejeme vám příjemný poslech dnešního pořadu. Dnes tady v tomto složení s vámi a já bych tento pořad zahájila
zprávou, horkou zprávou z nemocnice, kde jsem jako každý den byla za Vladimírem Kapalem a dnes jsem se vracela a měla jsem v srdci naději, že přece jenom ta situace se zdá být mnohem lepší, že Vladimír je stabilizovaný, je sice v umělém spánku a to také z toho důvodu, že musí ležet v klidu, aby veškeré přístroje, na který je napojený, tak aby vše probíhalo, takže se nebude vrtět a náhodou asi nevyhodí nějakou hadičku, protože těch přístrojů kolem, jak už to bývá, na jipce je přehršle obložený přístroj. Takže dneska, když jsem za ním přišla, tak už ležel v klidu bez teploty. Včera měl zvýšenou teplotu, proto mu nasazovali také ty antibiotika. Teplota spadla, Vladimír tam byl docela, řekla bych, vypadá velmi dobře. Vypadá, má takovou zdravou barvu a tak, jak vypadal, takový odpočatý. Jo. Nebyl tam žádný nějaká křeč, nebo prostě, že by mu bylo něco nepříjemného. Ležel tam, odpočíval a když jsem přišla, tak já vždycky ho vemu za ruku. Nejprve si umyju tedy ruce, abych to, jak jsem dala na pravou míru. A vemu ho za ruku a pak mu vyprávím ho mu o tom, jak ho všichni podporujete, jak na něj myslíte. Já vám děkuju moc za tu obrovskou energii, o kterou jsem žádala. Myslím si, že tato energie určitě pomohla k tomu, že ten stav je nadějný a že Vladimír celou tuhle záležitost přečká a že se vrátí a že čeká tam na něj stále počítač, brýle má připravené, takže zasedne a že bude zase dál psát, má rozepsáno, tak je potřeba, aby to dodělal. Dneska to bylo takové v tom směru, že když jsem na něj mluvila, teď jsem mu líčila, jak tady zápasíme, co všechno teda s rádiem se děje, jak celý kolektiv, vlastně celý ten tým, jak zabral, to je úžasné, prostě ty kluci, děvčata jsou super. A tak mu to povídám a tak, jaké mám starosti a ten moment najednou vidím, že on tam je taková nějaká reakce, přestože je utlumen, tak ta reakce taková, jako kdyby chtěl něco, tak tam byla. A byla tam taky právě paní doktorka, která to viděla a říkala, on to cítí, on ví, že tady jste, jo, je tam něco, tam je potřeba takhle na něj působit, zaktivovat všechno a hlavně mu i dát podvědomě ten pocit, že tady je spousta lidí, která na něj čeká a že to všechno má smysl, že ho potřebujeme a že se na něj těšíme, že ho máme rádi. Tak to všechno, to je taková směs, kterou já tam mu říkám. A také i konkrétní pozdravy od lidí a od rodiny, také rodina samozřejmě, také se do toho zapojila. Obrovská síla. Já všem děkuju a věřím pevně po dnešním dnu, že ta situace se vyústí a do dobrého konce a příští týden, řekla paní doktorka, že by ho měli začít budit. Tak to je na začátek dnešního pořadu, myslím, docela pozitivní zpráva a doufám, že vám, kteří také se obáváte a kteří jste psali, takže jsem vám trošku udělala tím, jak vám líčím ten pokrok, který nastal, takže jsem vám udělala radost a že nebudete polevovat, myslete na něj dál a tohle musí dopadnout dobře. Bohužel k čemu tam také došlo, to byla špatná koordinace léků.
a to také napomohlo k tomu stavu. O zdravotnictví se bavíme docela dost často a většina nebo hodně lékařů ordinuje tím způsobem, že po telefonu předepsat léky, napíšou, pošlou recepty, e-recepty a pacient si to vyzvedne v lékárně. A vlastně takhle to už běží několik let. Víme o tom všichni, že tento způsob ordinování je poměrně standardní. A rozhodně chce to čas od času člověka, který má nějaké problémy, tak pořádně prohlédnout a vůbec asi poslat k nějakým specialistům. A hlavně ta koordinace, aby tam byla, aby ty léky, které předepisují, tak aby se netloukly a nevyvolávaly potom další problémy. Takže tohle také zahrálo určitou roli negativní. Kdo by rád chodil k doktorovi? Vždyť je to tak pohodlné, nemusíte nikam jezdit, zavoláte si, ono to funguje, tak dojdete si pro léky. Ale přece jenom je to na dálku, ten doktor vás nevidí a může se stát, že vlastně potom dojde k nějaké špatné kombinaci a ten stav se u člověka také vyvíjí, to znamená, že je potřeba vždycky odebrat krev a zkontrolovat všechno. Tak asi tolik jsem chtěla vám všem říct a poděkovat ještě jednou za obrovskou podporu. A máme naději, že Vladimíra uslyšíme, ten jeho nádherný hlas, který nám chybí a nám tady navíc, to si člověk neuvědomuje, ale když najednou někdo odejde a tak náhle, takže vlastně všechny jeho věci zůstávají v určité pozici a neslyšíte zvuky ráno, jak Vladimír stává, prostě ty zvuky, které jsou tak normální, tak najednou je ticho. A to opravdu to způsobí velmi depresivně. Já bych ještě, myslím, můžu k tomu dodat, ono to s tím souvisí, tak samozřejmě jsme rádi, že Vladimír se tady zase po čase potom objeví, až bude vyzdravený a odpočinutý a bude tady vždycky králem, jo, i když samozřejmě on říkal, že trošku to omezí, ale to nevadí, já si myslím, že to podstatné prostě tady bude dělat, to podstatné udělal. A že se ikona Svobodného rádia zase vrátí ke své práci. A dokázali jsme takové i teďka sledují třeba počty zhlédnutí našich pořadů, že my jsme schopni ho aspoň z části důstojně nahradit. Samozřejmě je to novinář, všechna čest, ale můžeme odpovědět na všechny ty škarohlídy, že jako se nezvládá tyhle ty věci, ale zvládají se, takže děkujeme. Ne. Děkujeme za vaši podporu, děkujeme za pořady, které se vám za to kladné hodnocení, které se vám líbí a já myslím, že se máte samozřejmě na co těšit, jak s náma, tak samozřejmě potom i s Vladimírem. Je pravda, že jsou prázdniny, že režim Svobodného rádia bude zachován, takové to hlavní, jedeme dál, ale možná některé ty okrajové pořady, čtení a takové, tak s Vladimírem, tak ty neuslyšíte a některé pěkné pořady, jako je Monitor, uslyšíte v hlavním vysílání, v tom prime timeu a bude to dvakrát týdně. Ještě pilujeme ten program, ten scénář, jak to bude vypadat. Takže pracujeme na tom a určitě jedeme dál, jak říká Tomio, že psi štěkají, ale karavana táhne dál, takže ta naše karavana potáhne dál. A já bych možná úplně jenom chtěla vám všem, kromě těch poděkování, říct jednu důležitou věc. Žijme tím dneškem, realitou. To je tak strašně důležitý. Užívat si každou hodinu,
každá hodina našeho života trvá jenom 60 minut, už se nikdy nevrátí. A žít někde na nějakém obláčku a snít a tak dále, to je sice hezké, ale ta realita, tou žijeme. A mnohdy lidé na to zapomínají. Takže žijte každým okamžikem, realitou, v níž jsme, časem, který je pro nás teď společný. A mě těší, že to, tento čas, že prožíváme dohromady. A teď už bych to nechala. Máme tady Moniku. Doufám, Moniko, že jsem tě potěšila. Aspoň ano. Trochu ty si také měla velký strach a psala se mi, ano. Že nemůžeš spát. A to je mnohem víc lidí, kteří mi to říkali taky, že se probudí nebo nemohou usnout a myslí na Vladimíra. Tak budem na něj myslet dál, ale přece jenom ta naděje tady je, tak... Takže to je dobré. Opravdu jsem se vrátila z nemocnice a byla jsem v klidu a měla jsem i takovou jako docela dobrou náladu, protože to bylo docela dneska šťastné. Takže Moni, Vladimíra, co ho teda také kromě těch léků a musím říct i cigaret, co ho strašně zdrtilo, byly evropské volby. Volby do Evropského parlamentu. Nesl to těžce. Deprimovalo ho to a mluvil o práci, která vlastně je dlouhodobá a tak i pochyboval o tom. Říkám, ne, hele, tady je rodina. My se musíme podporovat. Jo. Nepodlehej, skepsy, jdeme dál. Ale musím říct, že ty volby na něj opravdu negativně zapůsobily. Ty jsi se ve volbách velmi angažovala, protože vlastně za Légu, kde seš koordinátor pro Českou republiku a pro Slovensko, si měla spoustu práce. Takže já bych jenom navázala na to, než pak k těm volbám a k tomu, jaké se tam formují frakce, než k tomu přejdeme, tak aby si nám k tomu řekla, jak na tebe ty volby působily. Jak vy jste byli, my už jsme to probírali částečně, že jste byli úspěšní, protože Itálie měla dohromady volby do Europarlamentu a zároveň komunální volby, tak to bylo pro tebe také o to náročnější, ale Moniko, jak ty to cítíš a co k tomu teda řekneš, protože to je takové bilancování, jo? To je prostě, už balancujeme, kdo udělal jakou chybu a tak dále. Prosím, máš slovo. Já děkuju, Soňo, ještě jednou ti teda poděkuju za tu naději, tu zprávu, je to z tebe úplně cítit, to štěstí, tou energii, kterou ty jsi cítila, když jsi nám to tady vyprávěla nám všem, takže opravdu mám velkou radost, takže za to ti opravdu děkuji. A co se týče těch voleb, no musím říct, že teda ty pocity jsou smíšené. Ano, jak jsi dobře řekla, tak ve městě, kde žijí v Itálii, tak jsme měli ty, jak se tomu říká, komunální volby a tam jsme byli velice úspěšní. Dokonce teda musím říci, že Lega vlastně byla proti, nebo naším jakoby protikandidátem, mimo teda kandidáta za socialisty, za levičáky, když to tak řeknu, italské, a tak další protivník byla Forza Italia a Fratelli d'Italia, oni dohromady jakože proti nám. Ano. O to víc si vážím toho vítězství Ligy, která teda vyhrála i proti těmto dvou stranám, které jinak jsou ve vládní koalici s náma. My už jsme to vysvětlovali mockrát, že každá z těchto stran je úplně jiná. Ta Forza Italia, to jsou spíš tak jako liberálové, no a Fratelli d'Italia, to už ani neumím definovat, protože to konání Giorgi Meloni, tak nějak všichni víte, co se děje. No,
Takže tohoto si vážím a pro mě to bylo velice, velice náročné. Opravdu od toho dubna až teda do těch eurovoleb, do toho datumu eurovoleb, kdy my jsme měli zároveň teda ty volby komunální v Itálii, bylo to asi 1117, mám pocit, měst, který teda v tento den měli tyto volby, tak to bylo velice náročné. Bylo to velice náročné, ale na druhou stranu to bylo pro mě velmi přínosné, co se týče informace, protože já jsem byla prakticky denodenně, skoro denodenně v kontaktu s lidma. A to s lidma tedy z našeho města, ale s lidma, který tam třeba jenom projížděli, je to turistické město, takže se zastavovali i turisté a tak dále. Takže to bylo velice přínosné, abych si udělala takovou svoji jakoby bilanci, jak to asi vypadá a jaké ty lidi mají informace opravdu. A tam se teda, tady se zastavím, protože ty informace byly různé a řekla bych, že často jakoby spíše mizivé a je to vlastně tím způsobem života vlastně, který si každý, kdo zvolí, buď teda žít šťastně ve své bublině a dělat jakože to, co se děje venku a tak dále, že se ho to netýká, nebo to byli potom lidé, kteří si se rozhodli, že teda se nebudou namáhat s přemýšlením, vyberou si jednoho toho vlastně pastevce a jako ty ovečky, vlastně jako to stádo, půjdou za ním, ať říká, co říká. Opravdu to bylo velice náročné, bylo to zajímavé. Některé lidi by ani nenapadlo něco jiného než ta odpověď, kterou oni znali třeba právě z těch mainstreamových médií. A když jsem teda viděla, že možná ten člověk by měl chuť si poslechnout jiný názor, tak jsem s ním tedy ten čas ztratila a musím říci, že v takových 30% to vypadalo, že to padlo na úrodnou půdu a těch 30% je strašně vysoký číslo. Ano, ty lidi, kteří jako dávali teda normální otázky a některý teda řekli, aha, takže z tohohle úhlu pohledu jsme to vlastně my neviděli, jo, a tak dále. A jsou to lidi, kteří neříkám, že se jakoby přeonačili, ale byli ochotní začít přemýšlet. Takže z toho mám radost, že a doufám, že jsem teda byla nějakým přínosem, co se týče teda nejenom komunálních voleb samozřejmě, ale těch eurovoleb. Myslím si, že v tom našem městě jsem byla jedna z mála, které se věnovaly té informovanosti, co se týče eurovoleb, protože samozřejmě takoví ti kandidáti, kteří už se viděli na postu někde, jakože budou zvoleni, tak se vlastně snažili upozornit sami na sebe. Já jsem nedělala svoji vlastní kampaň, protože já bych v tom komunálu byla jako v kleci, abych nemohla vykonávat svoji zahraniční aktivitu, takže já jsem svoji kampani nejela, já jsem se nesnažila jakoby na sebe, ale samozřejmě jako správný straník ligy jsem dělala všechno pro to, aby teda jsem ty hlasy té lize a podporu té starostce za ligu, která teda vyhrála naštěstí, tak to jsem se opravdu snažila. Tak a to byl takový ta přípravný, samozřejmě potom ty informace ještě teda voličům, Italům, kteří žijí v České republice a na Slovensku, i tam jsem byla k dispozici, takže to byl takový můj okruh působení k tomu tedy, jak ty si krásně navázala a představila vlastně moji aktivitu. No a teď ty dojmy, jak to dopadlo. No, mohlo to dopadnout mnohem lépe, ano. Samozřejmě opět, když se podívám jakoby na to tak jako s nadhledem někoho, kdo sleduje vlastně, co se děje z hůry,
tak jsem opět viděla, že samozřejmě někteří lidé okamžitě, a to ve více státech, samozřejmě některé ty kampaně, že jo, které proběhly proti teda těm národoveckým stranám, tak i tam byli ty voliči, kteří skočili na špek a okamžitě tedy nějakým způsobem. A všechno se to dělo hodně, jakoby, nebo takhle spíše pár dní, velmi krátkou dobu před těmi volbami, aby ty lidi se na to nemohli jako podívat blíže a rozmyslet si vlastně, a že to bylo ustrojené, že to bylo jakoby, jak bych řekla, možná i součástí nějaké strategie, buď teda úmyslně, anebo neúmyslně. Víme, že lidi rádi například, jak bych to řekla, kohokoliv, kdo je nařčen z něčeho, tak okamžitě s ním soucítí a okamžitě jako tím pádem chtějí jakože bojovat proti třeba někomu z vlády tím, že prostě dostane ty hlasy, ač tedy není ze strany národovecké jakoby úplně. Moniko, ta kampaň, tam byla vedena kampaň cílená proti Salvinimu, proti Matteovi, protože právě oni stavěli ještě na nějakém takovém negativním, jak by to řekla, obrázku nebo obrazu, jo, kdy Meloniová vlastně před těma volbama bojovala za zájmy Italů, kdežto Matteo měl svázané ruce vlastně tím, že v té minulé vládě byla Lega zapojená. Takže i tohle možná mohlo hrát roli jako ty, to je takovýhle, jo, ty jsi tam byl a my jsme vlastně tady bojovali. Tak možná, že to mělo také vliv na to, že Matteo, že Liga dostala méně hlasů, než měla v europarlamentu, vlastně se dá říct v tom minulém už, tak jenom pro srovnání ty počty, kdyby si řekla, jak to vypadalo a jak teď jste na tom, já to nevím, ale prosím. Ano, tak samozřejmě ty minulé eurovolby byly úplně o něčem jiném, že tam prostě Lega bych řekla, že tam byla jakože top na obrovském vysokém stupínku, takže tam samozřejmě těch europoslanců bylo mnohem více, takže prakticky teď máme polovinu toho, co jsme měli. Je tam 8 europoslanců a odpovídá to procentuálně přesně tomu číslu, které Lega dostala v posledních parlamentních volbách, takže tam tedy samozřejmě padla ta podpora z těch minulých eurovoleb v tom roce 2019, ale nepadla tam tedy podpora těch stávajících voličů od začátku vlastně této nové vlády v trojkoalici, která momentálně je. Takže tam bylo 17 tam bylo to číslo? Tam bylo více, 17, 18, potom tam poslanců. Vlastně jsem mě, Jasně, no tak je to propad a víš, oni ty voliči právě tady těch národních stran, oni to berou hodně citem, jo, emotivně se chovají, jsou to vlastenci, že jo, a tak dále. A ono stačí, že někde někdo bude křičet víc, A konto toho prostě ty sympatie se přesouvají. Oni se můžou přesunout zase zpátky, ale když tam probíhá takovéhle očerďování, no tak je to manipulace v každém případě a dopadne to tak, jak to dopadlo a dopadlo to podobně v podstatě jako u SPD. Jo, tam je polovina toho, co měli. Jasně. Jestli bych mohl k tomu něco říct, já tě doplním, možná tě budu kopírovat, tak samozřejmě, že ty eurovolby mě teda taky nepotěšily.
protože v SPD získala jenom jednoho europoslance. Bylo to vlastně, ta příčina byla vlastně taky jejich špatná vlastně strategie, která tam byl vlastně problém, že vlastně ten lídr té kandidátky, že byl ten Petr Mach, který bohužel nezazářil tak, jak se od něj čekalo. A takže zazářili je ovšem jiní, že jo, kteří například ta Kateřina Konečná ze Stačilo, která teda, byť můžeme mít k ní velké výhrady, tak měla prostě lepší projev, lepší byla retoriku. Údernější, ano. A na to samozřejmě lidé slyšeli, takže jí ten hlas dali, já sám jsem slyšel, že prostě budou volit tu Katku Konečnou, protože ona to prostě podá tak razantně. Taky samozřejmě jí dávali prostor média, CNN Prima News, protože ta vlastně tak šla taky, že jo, proti SPD, to se jim hodilo, to jsem si všimnul, že najednou paní redaktorka dala prostor paní Koneční, která tam prostě dlouze teda mluvila k věci, a ti lidé to samozřejmě zaregistrovali a řekli, no taky dáme hlas. Pak tam samozřejmě také byl úspěšný pan Turek z Přísahy a motoristů, který měl dobré téma, co se týče vlastně udržení těch spalovacích motorů a té kritiky Evropské unie, ale hlavně teda byl za zachování lidově těch spalováků, na což prostě většina národa slyší, protože velká část národa jsou motoristé, a nebo a pan také Turek je odborník. Ano, no, na takže tohleto jako dobře to uchopil. Ano, na tohle to je odborník, takže lidé na to slyšeli. Ovšem samozřejmě pak byla ta takové to drobné vystřízlivění, kdy vlastně po eurovolbách už se začal paktovat s panem Vondrou, a že vlastně pan Vondra je taky takový vlastenec a že si tak jako rozumí a že on je takový to ODS revival, takže teda chce jakoby něco udržet, ale vlastně se pojede tak jako v těch starých kolejích. To znamená jasně, a k tomu se ještě dostaneme, Martina, až budeme probírat nově vznikající koalice, tedy frakce europarlamentu, a tam ještě dospějeme, protože to, co jsi říkal, to je velice důležité. Moniko, prosím. No, tak ano. Já bych tedy ještě k tomu řekla, že se týče toho úplního začátku, se kterým jsem začala, co se týče těch různých manipulací a strategií, tak to samozřejmě neplatilo jenom na Itálii, ale na Českou republiku. Vy jste tedy, jak jsme o tom mluvili. A já bych řekla, že je to velice zajímavé, protože víte co, každé ty volby jsou trošku jiné a každé ty volby jsou viděny jinak. A co se týče toho komunálu, tam se volí lidi, který lidi znají. To znamená, že vlastně Fratelli d'Italia, alias teda Meloni, neměla vůbec žádný úspěch v komunálních volbách. Naopak ten úspěch tam měla většinou Liga a vlastně ta Meloni, nebo ty její teda, jak bych to řekla, lidi teda z Fratelli d'Italia se dostali do komunálu jenom díky tomu, že v některých městech kandidovali jako koalice, jo, spolu, všechny tři strany. No, takže ale to se mělo vlastně odehrát i u vás. Pokud oni si tak byli jistí tím, že zvítězí v těch komunálních volbách, že se chovali velice suverénně a de facto došlo k takovému, já tak, jak jsi to ty líčila, mně to přišlo, že to bylo skoro vydírání. Ano, tam přesně byli, a teď si vemte, že v některých městech je to o lidech, je v tom komunálu, takže v některých městech mají třeba štěstí, že někteří ti lidé můžou být více rozumní, ano, a dá se s nima spolupracovat. V našem městě se s nima nikdy nedalo spolupracovat. Vždycky to bylo narušování při různých
těch jednáních většinou jakoby naschvál, jako že se nebude, že nebudou volit proto, a pak to třeba chtěli nějak přeformulovat to samý a jakože to protlačejí oni, ale teď víme, že se to dělá takhle i u parlamentních stran, že i tedy i v parlamentu třeba, jo, ale tohle to přesně, to byla strategie těch lidí, opravdu to jsou lidi, který já ani prakticky nezdravím, protože to jsou lidi i sami o sobě, jakože nemilí, prostě abych řekla teda nějakým způsobem slovo, který nebude vulgární. Nejsou to, já jsem řekla dokonce se starostce teda naší, která byla teda již jeden mandát a obhájila ten druhý mandát, že jako jestliže teda budou chtít jít jako do voleb všichni tři, takže pro mě je to ztráta času, protože já nebudu v žádném případě jako kopat za ty další dvě strany, jako za koalici a že samozřejmě budu volit ligu, k volbám půjdu, ale nebudu se angažovat, protože jako s nima na stejném stánku, jako pro mě by to bylo potupné, ano. A za svým slovem si stojím, no nakonec teda, když došlo k těm jednáním, že oni teda chtěli, aby se podepsalo, že někdo z nich bude mít jako, že bude zástupce starosty, další, že prostě bude mít na starost třeba domovy důchodců a takový věci tam, kde jsou peníze, že jo. No tak nakonec se teda rozhodlo, že s těma lidma opravdu dohromady nepůjdeme, takže v tom případě já jsem řekla, ano, budu se angažovat, opravdu jsem se angažovala až do roztrhání těla, jak se říká, opravdu to bylo velice náročné, únavné, fyzicky, psychicky, ale jsem ráda, že jsem to opět teda podstoupila, protože jsem prostě to dělala za někoho, komu věřím, dejme tomu, asi takhle. A opravdu samostatně ty Fratelli d'Italia, ta Meloniová úspěšná vůbec jako v tom komunálu nebyla. No a potom se člověk říká právě, jak je to možný, že zase získali opět tolik mandátů v Evropě, parlamentu, že ty lidi nějak to prostě nevidí jakože stejně, že se nějakým způsobem moc asi do hloubky nezajímají o to teda, co je ve hře. Nicméně tedy, jak bych to řekla, je to o tom, že některý ženský zase mluví o tom, že no je to dobře, no tak je to ženská, tak podpoříme ji, že jo, byli tady samý chlapi a tak dále, no je mladá, není stará, jo, prostě takový, jako u každých voleb jsou takový zvláštní, jakože úplně výhrady anebo plusy těch voličů, který teda nemají co dočinit vlastně s tím programem, který se teda tlačí, takže za mě toto bylo celkem zklamání, že dostala to tolik těch hlasů, i když jako si lidi lamentují, i když prostě u těch stánků se zastavilo, no ale my bychom už nechtěli tu válku, jako už aby to skončilo a my bychom tam jako nechtěli posílat ty zbraně, no a já říkám, no ale jako paní Meloni teda jako je chce posílat, no jo, no tak jako to asi musí, že jo, jo, takže jako opravdu jsem celkem jako zklamaná ze spousta věcí, které se staly, no a potom k tomu se dostaneme později, že jo, i té její proklamace teda na tom nejnovějším vlastně summitu NATO, který proběhl, který končil včera večer. Já bych chtěl jenom poznat. Já bych chtěl jednu poznámku, jestli ano. Můžu. Jak ti lidé by chtěli, aby paní Meloniová byla tak jako více lidová, že musí posílat ty zbraně. Já jsem taky četl názor na diskuzi, že by lidé chtěli vlastně jako něco jiného, ale vlastně, aby to bylo, aby ta pětikoalice tady byla, ale byla víc taková pro lidi a byla vlastně něco jako SPD nebo ten Babiš a pan Fiala by teda jako zvyšoval ty důchody a byl takový jakoby národovecky. Ale aby to byla vlastně de facto furt ta stejná pětikoalice, kterou oni tak jako v podvědomí mají zakódovanou. Takže jenom taková změna, jakoby. No, což je takový jako chtít po masovém vrahovi, aby byl lidu mil, to mi teda přijde taky jako. Tak lidi jsou konzervativní a nechtějí vlastně, akor ty mladí neznají nic jiného. To je zase, my máme srovnání, ale ti mladí lidé,
ti se narodili tady do té doby, neznají nic jiného a je mnohem jednodušší je přesvědčit Martinem o tom, jak tohle to jako je správně. Nemají srovnání a proto my se, jako ty starší generace nehodějí, protože víme, že to nebylo úplně všechno špatné. A vzpomínám si na Havla, jak říkal, ano, jako my nesmíme dopustit, aby se s vodou ve vaničce vylilo i dítě. Dítě se vylilo, je všechno. A vracíme se do toho stavu ještě horšího, než co se týká svobody slova a tak dále, za což my jsme bojovali. Jo, my jsme chtěli svobodu slova, demokracii. Demokracie se teď ohne a svoboda slova taky. To je vlastně, udělala se tady. Bude se mluvit o manipulacích a všichni budou podělaní, protože se budou bát cokoliv říct. Takže kromě té cenzury a kromě těch fejků, které oni, ten mainstream a tady ta vládnoucí generace, to tak my tady říkáme pravdu. A stejně na naše slova nakonec dojde. Já bych ještě jenom k těm mladým. Oni vlastně de facto vyrůstají tak v bavlnce, protože rodiče mají třeba slušný plat, takže oni odmala se nemusí o nic moc starat a právě proto si myslí, že vlastně to je takhle v tom systému automaticky. Takže potom je to jednoduché, že jo, je zmanipulovat, aby volili tak, že řekla, normálně uvažující člověk, který má kritické myšlení vytvořené, tak se tomu velice diví. Jo? A to je to, ano, co o čem si mluvil. Těch různých, jak bych to řekla, zásahů vlastně do toho myšlení těch mladých je samozřejmě více, je to ta konzumní společnost, samozřejmě my v Evropě, že jo, jsme vždycky byli, dbali na to a až teda úplně, aby ty děti naše se měly co nejlíp, aby prostě nic nemuseli pomalu, že jo, takže tam někde nastala chyba, ale samozřejmě jedna velká chyba, a v tomto vidím právě ta nemožnost objektivního porovnání a srovnání je v tom, že se vlastně snaží tady jakési síly, aby ty mladí to opravdu nemohli nějak objektivně srovnávat. A tím je teda právě ta nevýuka nebo špatná výuka našich dějin, dějepisu, historie, kde ta historie bývá přepisována právě tak, jak se to tomu hodí, nebo někomu hodí. A to je taky jedna z věcí, které bohužel nás asi nějakým způsobem doženou, ano. Protože určitě. Jak ty říkáš, ano. My některé věci zažili, my jsme viděli toho více, takže my si to umíme srovnat. A jak jsi správně řekla, ty mladí si to neumí srovnat a samozřejmě komu jinému by měli věřit než teda těm profesorům v té škole, že? Člověk si řekne. To taky a také v tom kolektivu, že jo, tam to teda také zafunguje. A důležitá věc ještě tady je ta, že je vykopán mezigenerační příkop zcela záměrně, takže zatímco my jsme si poslechli, co nám naše rodiče říkají a věděli jsme, že oni vychází také ze zkušeností, tak teď má ve spoustě rodinách je obrovský problém to, že zkušenosti rodičů těmi je opovrhováno, jo, my jsme moderní a prostě vy jste starý a takovýhle, opovrhují vlastně těmi svými rodiči jejich názory. Ano, jasně, že mladí chtějí změnu, jsou to rebelové, ale ono také je to fakt o tom, jak byli formovaní a tím, že dostali všechno, ono jim všechno spadlo do klína, nemuseli bojovat o svobodu a o demokracie, nemuseli, to nebyli ti, kteří stáli na náměstích a tak dále, protože ta doba tady byla taková, že bylo potřeba změny, jo, skutečně, ale no, tady ta generace nemusí. Ta já bych vlastně to doplnil tady ještě o jednu věc. Krom teda té školy, která taky působí samozřejmě, jsou tady například ty moderní média, jako například youtubeři, že jo, Standa Show,
že jo? A teďka se objevil Tony ze segmentu, který teda tak jim nedělej, dělá, prosím, ale já to řeknu, prostě oni se tady prezentují, já chci prostě upozornit na ty manipulace, to prostě tady je to vidět na Seznamu, na každé stránce, to prostě na člověka vyskočí, to stejně jako nezabráníš ničemu. On si vytvořil, pan Tony si vytvořil vlastně ten youtuber, ten podcast Řetězáky, kde teda ukazuje nějaké ty manipulace, vys zítko, já nevím, mikrovlnky a tak dále. A on řekne, ale to je vlastně celá ta alternativa. Celá ta alternativa je vlastně jako banda pošahanců a tyhle ty věci. A teďka tam i třeba relativizuje různé ty, že jo, já nevím, jídlo z brouků, že to není vlastně žádný trend, že to nikdo nikomu nic nevnucuje, ale ono to funguje tak, že je to vnucováno postupně a podvědomě. Oni neřeknou tak a od zítra budete všichni jíst jenom brouky. Takže pan Tony prostě v tomhletom dezinformuje, otáčí to a říká všichni prostě z alternativy, všichni teda ty národovci je banda idiotů. Jo? No a všichni tady ti, kteří vlastně jsou placení někým, tak samozřejmě se dostávají do střetu zájmu, protože ty peníze, ty jsou velice lákavé a tady ti youtubeři, to je jejich práce, jejich zaměstnání, oni se tím živí a velice dobře, jo? Takže co by neudělali za peníze, proč by to neřekli, protože těm nejde o žádné zásady. To jsou produkty tady té společnosti, zapadly do ní, jsou placení úžasně, protože z evropských fondů na tyto společnosti nebo tyto spolky nebo na tyto lidi tím, že oni prosazují ideologii de facto konzumního způsobu života a liberálního, teď já řeknu fašismu, protože je to, ale prostě toho liberálního směru, tak oni na tom opravdu jako vydělávají velké peníze. Takže nemůžou objektivně informovat, ale oni, i kdyby chtěli, tak jsou vlastně ve střetu zájmu. A to je to, co pak je vidět na té jejich práce, ovlivňují spoustu mladých lidí a funguje to. Jo? Mm-hmm. A samozřejmě ty struktury tam nad nima, které posílají ty peníze, mají to dobře, to je všechno velice dobře propracovaný systém, který ve výsledku je zničující, jenomže tím, že ti mladí lidé nemají vytvořené kritické myšlení, tak propadnou opravdu jenom té jedné straně. Navíc je to trendy, že jo, oni to sofistikovaně mají zpracované, dokážou ty mladé lidi ovlivnit. No tak potom to vidíš. A to je nejenom tady u nás, to je vlastně takový světový fenomén. To se rozlézá, ta chobotnice všude se rozlézá a skrze peníze, skrze neziskový sektor, to je všechno velmi propracované. Takže ty neziskovky, ano. No. Já bych tomu doplnil ještě jednu věc, jo. A mě strašně mrzí, že já vím, že leckdo může mít na ledacos nějaký názor a tak dále, nicméně jsou podle mého názoru věci, které se dají s velkou pravděpodobností objektivně prostě posoudit, co je dezinformace, co není dezinformace, co je prostě výmysl, nesmysl a tak dále. A mě mrzí, že lidé, kteří mají do určité míry schopnosti zaujmout, tak třeba jako pan Zítko, prostě vytvářejí nesmysly a škodí prostě skutečným těm vlastencům a tak dále, proto třeba my lidi tohoto ražení prostě nezveme. Protože nebudeme se na to nějak podívat a kdyby jsme je pozvali, tak bychom prostě museli s nima tvrdě nesouhlasit a nikam by to nevedlo. No jo, a někomu ale ten anarcho styl vyhovuje. Když jsi zmínil teda pana Zítka, tak já bych tady možná ještě šáhla hlouběji panu Lubomírovi Volnému, který vlastně dělal něco podobného. Dělal to teda ale
lépe, je to vzdělaný člověk, docela s velkým potenciálem, který bohužel teda promarnil, mrzí mi to, že nezůstal věrný ideálům, s kterými šel do SPD a že se zpronevěřil, že to jeho ego bylo tak vysoké, protože on je takový typ, který by, kdyby byl zásadový, byl čestný, jo, a nebyl tak ambiciózní, tak by byl býval docela hodně platný, protože on je velmi dobrý rétor. A co se týká pana Zítka, tak já mám z něj takové, jako mám k němu takový ambivalentní přístup, on hodně mluví, nemá podložené věci, fakty, smíchá to někdy naprosto nesmyslně a jako spíš mi přijde, že je tak velký exhibicionista, že ono mu to nakonec vyhovuje i ta situace, do které se dostal. Ale nic z toho pozitivního nevytěží. Zrovna teda tak, jako bohužel teda ten Lubomír Volný. A to musím třeba říct, že nějaké třeba videoprezentace od pana Volného vypadají dobře. To jako se mu podařilo, ale ten obsah, to je prostě ten problém. A to samý platí například u těch různých youtuberů, jak jsem tady zmiňoval, že ten Tony jako dělá některé videa docela dobře. Ale co se týče směřování a uvědomění, co se vlastně děje, tak se naprosto, ale naprosto zaprodal. A mě tohle to strašně vadí a když to potom někdo zhltne na tom Seznamu a řekne, táto, mámo, podívej se a věříš těm dezinformacím, no tak co ty rodiče mají říct, když tady ukáže ten synáček kupu nějakých hlupáků, no tak jako je v těžký pozice říct, hele, synku, ale ono je to jinak, jsou tady lidi, kteří jsou prostě solidní, jo. Ne, to vůbec neberou, protože ten kolektiv, v kterém se pohybují všichni ti jejich známí, ať tam jsou víc nebo méně úspěšní, tak věří ideologii hlásané naší televizí a mainstreamem a tím je to daný a nehneš s nima, dokud oni si sami nedrcnou. My jsme měli tady pořad o energiích, týká se to všech lidí, dokud ti lidé opravdu se nedostanou do situace, že nebudou schopní zaplatit, budou se dostávat do exekucí a nedrcnou si sami, tak tomu nebudou věřit. A to, myslím, platí taky celoevropsky. Moniko. Určitě ano. Je to tak, všude, když si podíváme, tak se to nijak jakoby nelepší. Zaplavuje nás vlna nespokojenosti, drahota, snižuje se takovej ten standard střední třídy, vrstvy. A konzumní společnost pohlcuje, co se dá, už od malých dětí, že jo. Těch reklam, které se potom vidějí v té televizi, jsou hodně mířený na děti, že jo. Takže mámo, táto, musíš mi to koupit. Ano. Takže je to takový i vyděračský jako potom ze strany těch ratolestí. A co by třeba babička neudělala pro vnoučka a tak dále, že jo, takže samozřejmě něco se z toho koupí a tak dále. No, je to celý takový jako ten svět na ruby, jak bych to řekla, ano. A vždycky je to ta menšina, která zachraňuje ten svět prostě a proto to není nikdy jednoduchý a proto se do toho vždycky musíme hodně namočit a ti, kteří tady přemýšlí, analyzují, znají historii, umí se poučit po tom, co se stalo, což je právě to, co by se mělo dělat, že poučit se z minulých chyb, které byly a ne opakovat a kolikrát třeba ještě zvětšovat, tak člověk si říká, jak je to možný, no, ale jako bohužel těch je míň a takže to není nikdy jednoduchá záležitost a nedej bože, aby se prostě nějakým způsobem dostalo teda k tomu nejhoršímu, co se může stát a to je být zatažený do té války.
No, jasně. Tak a já bych teďka se vrátila k tomu, co ty jsi zmínila, a sice vaší premiérku Giorgio Meloni a její poslední summit ve Washingtonu, který probíhal od 9. do 10. nebo do 11. takhle. Od 10. a 11. Takhle. 10. 11. a ve Washingtonu, kde se sešli zástupci zemí, které jsou v NATO. A tam byla docela zajímavá příhoda, která taková úsměvná, že to hodně sdílejí všechny a hlavně alternativní média, kdy tam velice pozdě se dostavil na tento summit Joe Biden, čekali tam na něj a už byli všichni velice netrpěliví. A já se nedivím, protože ono je vždycky asi otázka, jestli vůbec je tam schopen dojít, nebo není. On tam teda pak nakonec dorazil a také se vyznamenal, ale to čekání, to bylo hezký právě vidět u té Meloniové, kdy ona už tam obrací oči v sloup a prostě dává najevo to, jako, co vlastně dá, co se děje, že ten dement zase se někde zpozdil. Tak asi takhle. Mm-hmm. A Biden se tam projevil jako proruský Šváb, kdy místo Zelenskému měl dával slovo Putinovi. Takže to samozřejmě si dovedeš představit, jako, že tam vlastně zve Putina, dává mu slovo. Jo. No, tak jako, no to všichni hekli, jo, v úžasu. A to jako zarezonovalo opět světovým tiskem a všude se o tom píše, ale není to všechno, protože potom teda tam také představoval tu Harrisovou. Ano, Kamalu. Kamalu Harrisovou. A on tam zval... Udělal z ní Trumpovou, no. Tak jak lehce se stát Trumpovou, jo. Tak asi už to našeptávání nezvládá ani převypravovat, že jo. Víš co, on je nadopovaný různými nápoji, nikdy neprozradili, co ty nápoje všechno obsahují, ale jsou to zřejmě nějaké života, budiče, aby neusnul, a co ještě je tam, nějaký stimulátory a podobně, to tam zřejmě určitě bude, ale prostě Biden už to nezvládá. A je to také obrázek o tom a ostuda Spojených států amerických, protože takového člověka tam držet, nemocného, to je prostě nemocný člověk, držet ho tam za každou cenu, tak o čem to vypovídá? To vypovídá, že oni nechtějí zatím žádného kandidáta, protože on jim šlape jak hodinky. Jo, v těch jejich záměrech neklade žádný odpor, ale oni ho tam Už se jim vymyká. Vymyká, ale tím, že jako dělá blbiny, ale pořád, že jo, to podstatné, co oni chtějí, a to je spojené vždycky s Deep Statem a s Pentagonem, tak tam zatím on žádnou chybu neudělal. On neřekne, budeme vyrábět zbraně, nebudeme posílat. Ne, on tu retoriku takhle ještě, jak je naprogramovaný, tak on jim v tom teda chodí. Ale jistě, že už i kongres, jsou tam kongresmeni, kteří by byli velice rádi, aby tady ta ostuda Ameriky, aby vzdala mandát, aby prostě už to složil, protože na to nestačí. To také se můžeme dočkat, že nebude zítra. To opravdu jako u tady toho člověka fakt nemůžete vědět. A k čemu došlo, i k tomu, že Obama, jo, bývalý prezident nebo ex-prezident Spojených států amerických, ho vyzval k nejtěžšímu rozhodnutí v jeho životě, a sice odstoupit z funkce.
Můžu k tomu, já k tomu dodám jednu věc. Samozřejmě z tohoto pohledu máte pravdu. Na druhou stranu je to důsledek sluníčkové politiky, protože když máme inkluzivní školství, že jo, který se razí celkově, tak proč bychom nemohli mít taky inkluzivní politiku, že jo? A ano. Martine. Takže každý může být prezidentem. No a když teda má ty hodnoty a tak se ho zastávali, no tak tam ať tam je, ať teda se předvede. No a když prohraje, no tak co? Tak je to... No, povídej. Teď on přece za tu demenci nemůže, že jo? Tak je to, tak proč by nemohl být prezidentem, že jo? No, a když teda snižujeme standardy, víš, třeba pan Šídlo ze Seznamu, že jo, ten Ráčku, já tak chodle, no tak proč bychom nemohli mít takového, že jo, celosvětovýho prezidenta, když teda jako ta Amerika vládne světu, jo? Když teda, už to takové, abych to vysvětlil, jo? Aby nikdo neřekl, že jo, když teda Amerika se staví do toho, že vládne celému světu a de facto Biden je teda náš prezidentem, no tak ať se to tam zkusej, no tak jako to, že se jim nehodí, no tak jako měli si vybrat líp, no. No nejhorší, víš, co na tom je, zase když se vrátíme trošku jakože do reality po tom, co jsme se teda zasmáli té ostudě, tak zase potom přijde takový to vystřízlivění a takový to uvědomení, že vlastně tenhle ten člověk vlastně je v čele státu, který má nukleární zbraně, no, že jo, no. Takže to opravdu jako už potom přechází humor. No, to je pravda tohle. Jako samozřejmě, že když víš, že on má možnost tlačit ten červený knoflík, pokud by se teda trefil, ale tak já se legraci, ale ano, tak opravdu... To musíme, protože to jako jinak nejde. On je bezpečnostní hrozba. My jsme se dostali do poloviny pořadu dnešních večerů, nebo hovorů pod lampou, protože už máme večer a já vzpomínám na pana Horníčka, který dělal hovory. Takže si dáme teďka přestávku a Martin pro vás připravil nějaké písničky, poté se zase zpátky vrátíme a budeme pokračovat a pokud budete chtít zavolat, tak samozřejmě, že můžete Vladimírovi, pokud budete chtít něco zkázat, tak ten prostor taky na to najdeme. Martin vám potom řekne číslo. Tak a my si dáme zase pana Fouska, jak je spokojený v tomto režimu a to je samozřejmě ironie, když už jsme se teda bavili o tom nejlepším prezidentském kandidátovi, že jo, Bidenovi, tak si dáme trošku legraci. Ano, vážení a milí posluchači, jsme zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou. Dnes je hostem Monika Piloni ze studia Itálie, toho času v České republice. Tak na okraj. Moniko? Ano, jsem zde. Slyšíme. My jsme před přestávkou skončili ve Washingtonu, kde se sešli zástupci států, které jsou v NATO. A těžko bychom mohli očekávat od nich nějaké něco realistického. Je to také vlastně taková bublina lidé, kteří žijí v bublině prostě naprosto odtržené od normálního života, oni ho už ani neznají. To je taková deformace tím, že jsou v těchto funkcích za velké peníze, že jsou totálně skorumpovaní a naprosto nerealističtí. Jo. A také podle toho vlastně se dá očekávat, jak ten summit dopadne, protože to, že oni jsou někde mimo, že absentují v realistickém pohledu, to znamená, že oni nemají ani řádný přehled o ekonomické situaci politické v Evropě. Navíc se vyprazdňují sklady střeliva, zbrojovky, nemají jistotu zaplacení. Vždyť vzpomínám se na tu českou iniciativu, jo, náboje pro Ukrajinu, jak všichni křičeli, ale pak jako zaplatit dát ty peníze, to už je zase další věc. A realita je prostě jiná. No. A navíc ekonomika Evropy díky tomu,
jak tady rostou ceny energií, jak krachují podniky, jak Green Deal likviduje všechno, i třeba ten automobilový průmysl, tak způsobuje to obrovské, bych řekla, propady. Teď třeba automobilka Volkswagen, protože nedodržela ten trend těch elektromobilů, který víme všichni, že je nesmyslný, ale prostě ta hydra pořád jede po těch stejných kolejích, tak bude Volkswagen platit takovou pokutu, že to hrozí, že zavře vlastně ty své filiálky v Evropě a bude vyrábět jenom v Číně. To bude opravdu úžasný, kam my se dostáváme. A kobyla tady toho systému kope, což se děje vždycky před nějakým koncem, do kterého my pomalu spadáme. Jo. Takže tím, že se odřízli i od zdrojů, právě třeba z toho Ruska, tak na to doplatí Evropa, zatím Amerika se tváří, jakože bude teda ty fabriky, ty podniky, které potřebují energii, hodně energie, takže se budou přesouvat k ním, ale to je jenom všechno otázka času, kdy to teda i v té Americe, kdy to na ty lidi dolehne. A další věc je uskupení BRICS a tím pádem i dedolarizace, která tady postupuje, zatím dolar pořád se nazývá světovou rezervní měnou, ale není to měna, která by byla ničím jiným krytá, než tím, že se s ní obchoduje. Není tam ten zlatý standard, takže co s dolarem? Rychle nakoupit za dolary, co se dá, dokud ještě to jde, a všechny ty aktiva ve státech, protože ten kurz samozřejmě nahrává směrem k těm Spojeným státům, což krásně vidět, že pakliže někdo jel třeba do Ameriky, viděl si tam nějaký peníze, ano, je tam draho všechno, ale pakliže byl schopen, tak není pro něj pak problém tady nakoupit nemovitosti a tak dále, že pozemky. Tohle všechno je vlastně snadná kořist pro lidi, kteří si na západě uvědomují, že tady to divadlo, že pomalu končí pro... No nic není na jeden furt. Já bych ale ještě k tomu doplnil, protože spousta lidí, a máš pravdu, že dolar samozřejmě klesá a tak dále, to bych vůbec nerozporoval, ale je smutné, že spousta lidí, kteří vlastně u nás zahodili hlasy, tak říkali, no, ono to stejně skončí a dopadne to dobře, protože ten dolar klesá a tohleto a zachrání nás ten BRICS a tyhle ty záležitosti. To asi těžko, ale já bych se ještě vrátila teda k tomu summitu, který byl ve Washingtonu, jestli Monika ještě k tomu se chce vyjádřit, byla tam premiérka Itálie, bavili jsme se o tom, co ty, Moniko, jak ty to vidíš? Mm-hmm. No tak já se vyjádřím například k té Itálii, já jsem teda měla vstup jako zajištěný na sledování přímo toho summitu, dostala jsem vstupní kód a takže jsem měla možnost to sledovat přímo jako sledující online a musím říct, že se to nedalo vůbec vydržet, to bylo něco šíleného, takže já jsem se tam párkrát jakoby vstoupila a viděla jsem to divadýlko a opravdu jako vzpomněla jsem si vlastně na to zdraví, že máme jenom jedno a jako nechtěla jsem jakoby nějakým způsobem vyvolávat si vysoký tlak, ono stačí potom jako co se dozvíme z médií a tak dále. Nicméně já bych zareagovala teda na tu tvoji otázku s tím, že by jsem teda popsala trošku jakoby, co tam teda dělala ta premiérka. Určitě. Itálie. A moje slova potvrzují samozřejmě různá média, protože tam byl prohlášení a tak dále, takže kdyby si to někdo náhodou chtěl jakoby ověřit. No a
Co se týče teda, jako my v Líze samozřejmě to nevidíme jakoby úspěch v žádném případě. No, italská premiérka vlastně řekla, že ta italská linie vůči Ukrajině se nemění a že ve vládním programu, to řekla Giorgia Meloni, a tvrdí, jakože teda prostě ta podpora té Itálie, jako co se týče Ukrajině, že to zůstává a tak dále. Poděkovala Bidenovi a tak jako prostě se tam pěkně na sebe všichni usmáli a úžasný. No a potom dostal samozřejmě otázku, že jo, teda co se týče Evropské unie, no tak jako řekla, že teda jako premiérka se snaží samozřejmě maximum pro Itálii, no a co se týče teda jakože prezidentka ECR frakce, no tak to teda jakože uvidíme. Jednalo se samozřejmě o otázku, jestliže podpoří Lejnovou. Takže ani teď, v tuhle tu chvíli, kdy vlastně Lejnová jakoby vypekla, tak ještě není prostě schopná jako říct teda eventuálně ano nebo ne, takže lavíruje opět, má tam nějakou možná naději, že tam teda někde něco se upeče a že jí teda dají nějakou tu jakože almužničku někde, no uvidíme. Ale zajímavý bylo třeba, když to teda začínal ten summit, že a tohle, no tak nebo na okraji vlastně toho summitu, tak jako když dostala otázky, jak samozřejmě, co si budeme povídat, otázka zněla, jak vidí vlastně Bidena, že jo, potom co my vidíme, jak dělá ty kotrmelce různý a takový, a povídá si se svým jakoby nějakým tím neviditelným přítelem a odchází kdesi cosi, tak ta otázka, jako jak ona ho teda vidí a tohle tamhle, no a Melounová teda odpověděla, že ho viděla jako člověka jako z jasného, jako s jasným jakoby asi zřejmě myšlením nebo co, jo, dobře, jakože na ní udělal výborný dojem jako člověka, který pracuje a který zorganizoval vynikající summit, no takže jako asi takhle, no a co si budeme povídat. No, nicméně líbila se mi například velice, velmi se mi líbila odpověď, a to dokonce si, Soně, potom můžeš na to podívat, do ANSI, protože já vím, že ty se díváš sem tam ano. Také do té tiskové agentury ANSA, a vlastně místopředseda ligy je velice mladý člověk, jmenuje se Kripa, je to můj kamarád, znám ho léta letoucí, když ještě byl vlastně jako vedl mládežnickou frakci, opravdu velmi usilovně bojuje, když to tak řeknu, o to, aby byly ty informace mezi mladýma ještě teď, a samozřejmě se vypracoval dále, takže dokonce i na post místopředsedy. No a tam dostal otázku samozřejmě, jako co si teda myslí, jakože na to, co řekla teda Meloni na tom summitu NATO. Ano. No a on úplně jasně odpověděl, že jako ty bomby zabíjí, jo? Že tohle prostě, že už je to jakoby taková jakože politická záležitost, ale jako prostě to, ty bomby prostě rakety zabíjí, jo, takže teď by v tuhle chvíli měla prostě ta politika zasáhnout a to samozřejmě teda v roli nějakého toho diplomata, který prostě se bude snažit, aby nastaly nějaké opravdu konkrétní kroky k tomu, k nějaké té mediaci, aby prostě všechno skončilo a ne teda dodávat zbraně. Tak ještě dokonce řekl přímo, jako řekl, nepřetržité dodávky zbraní způsobí smrt, je potřeba ty vyjednávací stoly, že jo, aby byly zaktivovány. No, potom to trošku, jako, že řekl to teda, že z jeho pohledu rakety zabíjejí lidi a že on je proti tomu, aby na Ukrajině a v Rusku umíralo stále více jakoby obětí, jsou vojáci, tak samozřejmě i vojáci byli, že jo. No, teď to, co tam je, tak to jsou, byli to vždycky jako civilní obyvatele i předtím, takže prostě lidi. No a
to právě se mi moc líbilo, protože toto je můj názor, jo, ano. No a dokonce teda řekl, že byl před rokem na Ukrajině se zahraničním výborem sněmovny, italské samozřejmě, tady jedná se o Itala, tak tam přímo, kde se vede teda válka a civilisté nechtějí umírat, chtějí mír a vrátit se do práce, no. Takže dál prohlásil, že mezinárodní organizace NATO, EU a OSN by měla upřednostňovat mírový proces vycházející z předpokladů, že Ukrajina, teda to samozřejmě musel říct, že teda Ukrajina byla napadená, Rusko zaútočilo, ale musíme tedy tuto válku ukončit. Ať je to, jak je to, tím to chtěl říct, nechtěl se přijít samozřejmě, tam už ten koncept jako je mimo, tady prostě umírají lidi na obou stranách a už je to toho moc, a takže opravdu dál jako mluvil o tom, že teda ta politika by měla opravdu zajistit to, aby opravdu ten mír nestal, aby se začalo jednat a ty nepřetržité dodávky zbraní způsobují smrt a neexistují žádné stoly takový vyjednávací, aby prostě tady konkrétně se vědělo tak a teď si sednou prostě a bude konec. Jo, to se mi jako o tom, tady mě opravdu teda Krýpa nesklamal, protože jsem ho měla vždy za velmi realistického člověka. Jasně. I ještě i přes jeho mladý věk dokonce, kdy teda jako opravdu musím říct jako klučina, jo, byl vždycky velice, velice konkrétní, velice pilný a tou svojí pílí se opravdu vypracoval a mám velkou radost, že se nezaprodal. Mm-hmm. Jo, tak že ona bude Léga vlastně teďka ve frakci spolu s Orbánem, který prosazuje mírové ujednání na Ukrajině, ukončení zabíjení se vlastně, spousty lidí tam denně umírají lidé a tady se na to říkám, dívá jako, nebo ten Západ to bere jenom jako statistiku, odcházející ministr, když to tak řeknu v uvozovkách, Evropské unie Borrell prohlásil, že je mu líto, že na Ukrajině umírají Ukrajinci, nicméně zbraně se tam budou posílat stále. Takže chtěl říct, že ten oheň se tam bude se do něj přilévat, ale jako sorry, no tak umírá tam takové kvanta lidí a doopravdy já vždycky mluvím o těch hřbitovech, ale to jsou už prostě, jako tam pomalu milion lidí zařvalo. Tak pro mě ty vojáci jsou to synové svých matek, jsou to manželé svých žen, otcové svých dětí, a nebo velice mladí lidé, teď se dokonce šahá až na 17-leté, kteří by se měli připravovat, že oni by si je měli, protože zjistili, že ti vojáci, kteří jsou teď násilně tam verbovaní proti, víme, kolik jich utíká, kolik jich zadrží na hranicích, takže oni už si chtějí připravovat ty mladé kluky k tomu, aby měli nějakou odbornost a aby byli vlastně vychovat, to je pomalu jak dětští vojáci někde v Africe, jo, takže tam docházejí tam lidé. Mě teda fascinuje, jak třeba u nás na Václaváku demonstrují, jak se veselí Ukrajinci, kteří utekli před válkou a jak prostě sláva Ukrajině, Banderovo heslo a tak dále, proč se nezaměří Fiala a Rakušan, proč se nezaměří právě tady na ty lidi, když už teda, jak víme, na té Ukrajině není pomalu kam šáhnout a oni spíš budou dělat tady verbování našich lidí, než aby tady tu chráněnou skupinu, než aby na ní přitvrdili a
tady mladé Ukrajince, jejichž povinností, jak to říká Zelenský, že kamarád, je jít bojovat za Ukrajinu, tak tady se veselí, tady se opíjejí, tady se chovají tím způsobem, že prostě tady už je několik mrtvých díky jejich nekulturnosti a vůbec. Já k tomu podám ještě jeden pohled. Tohle to všechno, že je někdo zmanipulovaný dobře, dejme tomu, je to smutné, je to samozřejmě jeho věc, ale když vyjde na Seznam zprávách článek o chlapci z České republiky, poměrně mladém, jestli mu je 25, 26, který od roku 2014 odešel na Ukrajinu. Martine, to je 10 let. No dobře, no já nevím prostě v kolika, jestli to bylo 28, to prostě vypadal velmi mladě, jo, já nevím, jo. Vypadal 24, 25, jo, a on tam píše, že šel na Ukrajinu umřít, protože měl nějaké psychické problémy a chtěl si vzít život a tyhle ty věci. No a teďka tam jako popisuje, jak tam bojuje a tyhle ty věci a jak tam má tu partu kamarádů. Já neříkám, může to tam samozřejmě pro někoho to může být jako tak jako náplň, ale jak tenhle ten člověk, který má tyhle ty problémy a ještě velmi mladý, může posoudit, jestli skutečně dělá dobrou věc. Ano, jemu se to zdá jako dobrá věc, ale myslím si, že lidé, kteří mají tyhle ty problémy, by neměli do těchto válečných konfliktů vůbec vstupovat. No já si myslím, vstupovat. Že Martine, že docela je to smysluplné, když lidi, kteří mají, protože tam jsou třeba i vězni a tak dále, tak když teda tam jdou, protože tito lidé nemají tady žádnou perspektivu, no, ale ten nábor, který tady bude probíhat a my musíme si uvědomit, že máme bilaterální vztahy s Kyjevem, podepsal to Fiala, který sice tvrdí, že žádní jako čeští vojáci a tak dále, ale mise na Ukrajinu se chystá a servilní Fiala, který sice něco tvrdí, tak nebo tvrdil, tak přece se nebudeme myslet, že on ví, co kde řekl. Jo, ten už to dávno neví, co kde slíbil, ten se otočí o 180 stupňů během jednoho dne, tak vůbec se nedá spolehnout na to, co řekl. Jako nemůže se mu věřit. A tohle by si měli lidé uvědomit, že naše vláda je postavená na lži, je úplně jedno, co řekli před několika dny, co řekli před rokem, protože důležité je to, co řeknou teďka a oni si v tom parlamentu odsouhlasí, co budou chtít. Ale já ještě bych znova teď se vrátila tam, kde odkud jsme my udělali ten krok, a sice k Orbánovi, a zajímalo by mě, jak v Itálii vnímají Orbána. Tak já bych řekla, že samozřejmě já mám teda nejvíc styku s lidma, který jsou za jako mého smýšlení, že jo, tak samozřejmě ti Orbána vnímají velice dobře, ale musím říct, že se mi podařilo si promluvit i s lidmi, kteří nejsou vůbec nijak politicky angažovaní, a dokonce s lidmi, kteří třeba jsou úplně na jiné politické úrovni nebo myšlence, ale jako, jak jsi se mě zeptala úplně nejdřív, už i tam v té Itálii, která se jakoby, co se týče toho konfliktu, je přece jenom dál od těch hranic, nemají tam těch uprchlíků v uvozovkách tolik, jako máme my, a byť je teda Itálie mnohem větší, ale opravdu mnohem větší, tak jako ten počet, který se teda nachází v České republice, tam zdaleka nemají, takže ten pocit jakože ohrožení a vlastně, že ten konflikt se, nebo ta válka, že se jakoby přesune směrem teda do Evropy, tak ten už začíná mít opravdu spousta lidí, jakéhokoliv názoru. A byť teda jede samozřejmě
i mediální, že jo, taková fašírka, jakože že Orbán teda jakože že zradil, že jel za Putinem a tak dále a tohle, tak ty lidi, se kterými jsem mluvila a speciálně s těma, o kterých vím, že jsou ještě úplně na jiný jakoby línii, tak oni to neviděli tak jako drasticky, dramaticky, protože konec konců se řekli, no ale tak jako první jel za Zelenským, že jo, Orbán, a takže to jako by mělo vést k tomu teda jako, že není jako, že jak všichni říkají vyloženě pro putinovský, ale že teda vlastně chce zabránit tomu, aby jsme prostě byli vtažený do té války a zkusil jakoby usadit do té role nějakého toho mediátora, který teda nabídl obou stranám, aby opravdu už jako si to vyříkali bez nějakých prostě dalších zásahů ze zahraničí. To, což mě jako docela by mě to docela překvapilo u lidí, který jsem jako ještě před těma 2 rokama viděla velice fanatický. Jo. Takže myslím si, že teda nakonec ten zdravý rozum trošku začínal vystrkovat růžky i tam, kde to vypadalo jako Sahara. Ale takže nějaká ta naděje by tam mohla být, že mezi těma lidma je vidět jako člověk, který teda se snaží nějakým způsobem udělat vlastně dobře Evropě, když to takhle zkrátka. Jasně, tak Maďarsko zaprvé v současné době předsedá Radě Evropské unie. A velice aktivní Orbán jako první udělal to, že jel do Kyjeva, pak jel do Moskvy, pak jel do Číny, navazoval na to summit evropské, teda NATO, a on už počítá s tím, že bude také mluvit s Erdoganem a také s Donaldem. Takže uvidíme, jestli toho Trumpa navštíví, a tato aktivita, kterou on vyvíjí s tím, že je potřeba jednat, se ale spoustě představitelů, včetně třeba italského ministra zahraničí Tajaniho, se nelíbí. Ten nelíbí, prohlédl, ne. Teda nebo prohlédl, on se vyjádřil, takže vlastně Orbán nenaplňuje principy Evropské unie, a Orbán za tu svoji aktivitu byl také potrestán a nebyl pozván, ač tedy Maďarsko předsedá Radě Evropské unie, nebyl pozván na první plenární zasedání nového Evropského parlamentu. Ano. On je vlastně, oni ho trestají samozřejmě, že tam jsou i pak finanční tlaky pro Maďarsko. Orbán za svou mírovou misi je potrestán. Jo. On je brán negativně. Tak si to vezměme, co je to za instituci, co je to teda za politiky, kteří mírové mise berou jako zradu. Ano, vem si to, že dokonce se jsem viděla jako i v médiích, že tak strašně negativně se právě vůči němu a volali po trestu právě třeba jakože Švédsko a Finsko, jo. To, tam jsou ty vlády teď udělaný, že jo, speciálně v tom Finsku, tam to sleduju, že jo, tam je to celkem drastické, jak bych řekla. A tím, že se vlastně i nacpali teda do toho NATO a tak dále, ač teda no, jsou zmilitarizovaní. Další jsou tam živení prostě nějakým tím strachem a takhle, když samozřejmě všichni občané to takto nevidí. Nicméně je to správně si to řekla, co nám to vlastně vládnou za instituce, co oni měli jako, co bylo jejich záměrem, že jim
to tak strašně vadí, kdyby náhodou začal mír. Jo? Můžeme si vzpomenout na nedávné proklamace von der Leyen, jak vyzvala všechny evropské státy, aby začaly zbrojit, aby dali větší peníze do zbrojení. Takže tam nás si zase můžeme představit další její kontrakty, takový ty začerněný jako s Pfizerem třeba, že jo? Ano. Jo? Takže vidíte to, to je prostě celé ten nebezpečný spolek, který nás vlastně likviduje, jak se správně řekla, Green Dealem a všema těma nesmyslama, toho odříznutí se od dostupných energií a tak dále. Opravdu jako my ti, kteří jsou teda opravdu národovečtí, kteří mají v hlavě ten mozek a ne jenom teda jako ten špunt, aby jim napršelo do krku, tak ty si uvědomují, že my zde vlastně musíme bojovat proti Evropě von der Leyenový. A Tajani, ten samozřejmě je s von der Leyenovou. Forza Italie jsou liberálové, oni jsou s von der Leyenovou a on ji bude prostě bránit. A myslela jsem si o něm, že je lepší člověk o něco. Samozřejmě neměla jsem iluze, protože je to evropský člověk díky teda jeho bývalým funkcím, ale teda musím říct, že kam se hrabe se zdravým rozumem na Berlusconiho, který sice nebyl taky úplně jakože echt, taky uměl udělat korouhvičku, že jo, podle toho, jak se mu to vyplatilo, byl to podnikatel, uměl si to dobře vypočítat, ale toto již ale byl pro národní. On byl pro národní. Byl pro národní svým diplomatickým jednáním, dokázal udržet Líbii v naprosto bezpečným odstupu, bez toho, že by teda tam nastal ten kolos, pak teda jako samozřejmě udělal tu chybu, kde to teda taky podepsal, to už je zase další to, ale musím říct, že oproti, když teda budu ty dva jakoby srovnávat, tak jako samozřejmě ten Berlusconi by mi byl teda sympatičtější, ač teda nejsem jakoby Berlusconiho člověk, ale jak už jsem řekla, ne vždy dodržel to teda, co jako měl vyjednáno, speciálně s Legou teda, ale zdaleka myslím si, že zrovna on teda by byl jeden z těch, který by teda nechtěli jako brojit a posilovat tedy ten konflikt a tu válku. Myslím si, že on by byl, on i začal, jakoby, že jo, on o tom mluvil hned od začátku vlastně, že jo, to, co zažil ty začátky úplně jako toho, jak se to hrotilo, tak chtěl vyjednávat, chtěl jako dělat nějaké ty diplomatické kroky, no, jsem zklamaná, z Tajaniho jsem zklamaná, jasně. Opravdu si myslím, jako ještě než před tím teda konfliktem, já jsem s Tajanem mluvila, potkala jsem ho před poslaneckou sněmovnou, odpovídal tam novinářům, taky jsem mu dala pár otázek, jako, jo, myslela jsem si, jako, že je to prostě pán, jakoby solidní, i když má trošku jiné názory na něco, ale jako poslední dobou se nechová vůbec, jakoby, pro národovecky, jasně. Když to tak ne, řeknu. Ten tomu propad úplně totálně. Ten tomu propad no, totálně. A Berlusconi ho nemá. On vlastně nemá. Úplně se přehoup na jinou kolej. A já bych ještě tady vzhledem k tomu, že v Miláně je pojmenováno letiště teď po Berlusconim, jako my tady máme Havla, tak v Milánu je letiště Berlusconiho. Jo. Tak no. Berlusconi udělal jednu velice zásadní chybu, na kterou Itálie doplácí, která urychlila vlastně takový ten zmar, který tam je, urychlila migraci z Afriky, protože on jako kamarád Kaddáfího ho zradil. Ano. A de facto způsobil rozbití, napomohl tomu rozbití Libie a uvolnění migrační vlny do Evropy. A ano. To byl obrovský trest pro celou Itálii a ty následky, ty vlastně tam jsou pro celou Evropu. Já k tomu musím dát takový celkový komentář. Nemůžeme se tomu divit, co se děje,
protože se Evropani, včetně Italů a nás, se máme ještě teda asi moc dobře, protože když Evropanům nevadí, že se chystá například kontrola všech odeslaných SMS zpráv na přítomnost takzvané dětské pornografie, protože vždycky je záminka, protože se vždycky, protože že jo, chlapi, proč by měli mladý holky, ty mají rovnou děti, že jo, takže prostě, když Evropanům tohle to nevadí, že vlastně tady presumpce viny a že s každým se potenciálně bude jednat jako s pedofilem, no tak co bychom chtěli, když tady lidé zahazují u nás v České republice hlasy a pak říkají, já jsem s nima vyběh, já jsem od vás od televizi a teďka budou muset platit, protože... Mají mobily, jo. Protože vlastně de facto dneska prošlo v prvním čtením zvýšení koncesionářských poplatků. Na 150 korun a na 55 za rozhlas. S tím, že teda se z toho vyvlíknete tím, že musíte de facto zrušit internet, jo. Nestačí prodat chytrý telefon nebo prostě cokoliv, co vám umožňuje příjem televize, tak musíte být vlastně de facto bez internetu. No tak to je, říkám na jednu stranu, trest za to, že jste se s prominutím na to vykašlali na ty volby, no tak budete všichni platit za televizi, kterou ani nemáte, takže platíte za službu, kterou vlastně nemůžete ani používat. Jo, ale takže, mohli byste. Ale mohli byste. Jo, ale tak, mohli byste, přesně tak. To je jako, když by každý chlap byl potrestaný, že má nějak patřičný pohlavní orgán a může nikoho znásilnit, takže vlastně je to potenciální násilník a deviant, že jo. Martine, jak je to z toho filmu, jak jsme se bavili, ne tankový prapor, jo, baroni, černí baroni, kdy teda Terasky mluví s Kefalínem. A říká, tak. Myslím, že Kefalín nebo někdo z těch vojáků se říká, tak co, pane Terasky, že to bylo absurdní. A Terasky řekne, bolo a ako. A můžete mi prosím vás, pane Terasky, říct, co to je absurdní? Ne. Pane Kefalíne. A pane Kefalíne, co to znamená? Co to znamená? Co je to také absurdné? A je to scéna, kdy vystupují na konci filmu z vlaku. Ano. Takže takhle. Ale to absurdno, to je právě to, co teda my prožíváme tady. Takže, bohužel, no lidi prostě jako se mají asi ještě dobře, no tam si poslouchají nějaké anonymy, nadávají si, ale vlastně jede se dál a jsme tak jako v pohodě, pivo, nějakou tu, něco o těch iluminátech, ale podstatné nějaké řešení, to se nám nechce, protože když se jde k té urně, no tak jako co bych já se zamýšlel, já jsem přece ten svobodný člověk, který může volit koho vlastně mě napadne, ale nevolím podle toho, co je třeba. My jsme začínali evropskými volbami a volbami do Evropského parlamentu a dneska teda proběhlo to první plenární zasedání. Ale co se tam všechno děje? Ono to nedopadlo zase tak dobře, jak si to ti liberálové, jak si to malovali. Oni se obávali tady těch nově přicházejících národních stran, protože Evropa má dost... představitelé vlády neposlouchají své občany, takže občané využili této možnosti a přece jenom došlo tam k tomu, že taková ta blokační menšina v tom europarlamentu se rýsuje. To tam bude, což je dobře. A teď se to formuje. Teď vlastně ID zanikla na základech ID díky Rakousku, rakouské FPE, vznikla nová frakce a další frakce se tam vytvářejí. My budeme se teď bavit o tom, že Lega bude v jiné frakci, než je SPD. SPD je ve frakci Evropa na suverénních národů. Tak se bude jmenovat ta frakce, která byla uzavřená, nebo se uzavírá. Je to tam hlavní, to, kdo tam tvoří AFD.
a bude tam tedy i SPD, bude tam Republika v zastoupení pana Uhlíka s tím, že tam prostě jsou takové různé třenice také. Toho chceme, toho nechceme. Jo, je to těžké vytvořit frakci, protože si víme, že frakce se domluví na tom, jak se bude hlasovat a mělo by se to dodržovat, měly by být jednotní, ale tam je spousta právě i nesourodých stran. Jak jsem říkala, teda ti patrioti, jak o tom mluvil tady Babiš, že zakládá stranu patriotů s Orbánem, ono to úplně tak není, ale to je takové sbírání bodů pro sebe, protože vzniklo to vlastně na základech ID a to jednání, hlavně tam vedlo rakouská FPÖ. Tomio tam nebude, Babiš si vymínil, že teda jako SPD ne, tak říkám Tomio, ale myslím tím samozřejmě Ivana Davida, ale za to tam chce, nebo už tam jsou domluvení, že tam budou právě ti motoristé a svobodní, ale motoristé, Filip Turek a i ta jeho kolegyně. Babiš řekl, že se s Turkem dá mluvit. Tak, přesně. No a dneska taková docela zajímavá, protože říkám, že to je nesourodá taková vrstva, navrstvení těch různých stran, tak vememe si, že je tady taková situace, teď mi to tady zmizelo, ale to kamarádství, my jsme říkali, že motoristé, že to je taková ODS dvojka. A dneska právě dochází na ty slova, že došlo ke setkání premiéra Fialy se zvolenými europoslanci a to kamarádství mezi tím ODS, ono je to vždycky o symbolech, takže pan Saša Vondra odvezl dneska Filipa Turka na toto setkání no, to s premiérem, krásný. Tak je to hezké, že mají takový dobrý vztah a že jsou tak kolegiální. Takže to není dezolát, no, vlastně, takže Turek, to není. No. Tam bude určitý boj, že jo, ale je fakt, že takové ty průniky těch nějakých svých programů budou spíše mezi panem Turkem a ODS, než stranami, které jsou národní. Já Můžu k tomu dát, na CNN Prima News byla debata s paní Tománkovou, Jindřich Šídlo a další takové ty ikony ze Seznam zpráv a tak dále. To bylo zajímavé, že by tam měly být konkurenční média, ale oni se tam všichni tykali. A pan Šídlo řekl, že by chtěl, aby toho jako Turka vošulili, aby vlastně de facto zobal tu sluníčkovou agendu a občas zařval, chci spalováky zachovat, jo. Takže u něj už to takhle si plánují i veřejně v těch médiích, jak budou na koho působit a jak ho vlastně de facto pomůžou té pětikoalice a té Evropské unie, aby na ně mediálně tlačili, jo, že když bude hodný, takže dostane proslov a možnost se prostě něco říct a když ne, tak paní Tománková to prostě zarazí, že jo. Tak no, motoristé jsou de facto docela bohatá nevěsta se svými dvěma europoslanci, určitě jsou žádaní, Babiš se na ně dívá jako na možného koaličního partnera, tak tam bude. A také došlo k tomu, oni se domluvili, že teda budou součástí tady té frakce Patrioti, což je docela dobrý název. Babiš to pojal, zobchodoval to takhle. Zobchodoval no. Ty svoje europoslance, to, kolik dostal. Jo. Takže vlastně Babiš plus motoristé mají 9 křesel v europarlamentu. To už není zas až tak málo.
No a teď se to tam různě formuje. Myslím, že teda tam už je úplně jasná ta koalice, ale co, jak jsem říkala, ta Němci a ADF, AFD plus teda SPD plus Republika plus další, tak tam se to formuje a určitě se doberou toho počtu potřebného. No to oni už mají. Už to mají. Už to mají. Já jsem tam. Tam máš bulharský Vozraždání, ano, že jo, to máš až Estonii, Poláky máš tam mají. Máš tam Poláky, máš tam i Španěli, dokonce i Francouze. Ano, no takže to bude vypadat vlastně takhle. Marine Le Pen se svojí partají, ti budou právě tady u těch patriotů. Ano. Oni už mají těch poslanců, já teď nevím konečné číslo, ale prostě oni už sami vytvoří. Mají někde 84 nebo už, kolik už dokonce. Takže jako 10%. Mají 12, myslím, že 12 států. 10% těch poslanců vlastně vytváří tu blokační menšinu, takže není to, jako ve výsledku by to nemuselo být až tak špatné, ale jak jsem říkala, ta nesourodost, ta může vést k tomu, že může dojít k čemukoliv. Protože nejsou ty frakce ještě přečtené. My nevíme. Ale tam je podstatné o to, že kdo vlastně rozhoduje o těch dotacích v Evropě, tak řekne, hele Orbáne, když budeš příliš vlastenecký, než se nám bude líbit, tak my ti zařízneme dotace. Tak jestliže teda o těch dotacích budou rozhodovat vlastně ty sluníčkové kádry v Evropské unii, no tak si samozřejmě to ukočírujou, protože řeknou, hele Babiši, jste v té své frakci moc radikální, pozor, aby jsme ti nesebrali prachy, jo. Takže takhle to asi bude. No, uvidíme, říkám, nejsou čitelní. Trochu mě teda mrzí, protože ID si docela sedli, ti lídři byli jaksi přátelé, stali se přáteli, navštěvovali se. My jsme tady zažili vlastně před těmi 5 lety, že tady byla Marine Le Pen a Salvini teda tady nebyl, ale byl tady Geert Wilders a potom se to vyvíjelo tak opravdu velmi přátelsky, kamarádsky. Já jsem doufala, že když teda tam byly takovéhle přátelské vztahy, že ti členové, bývalí členové ID, takže řeknou, ale protože mají dost velkou sílu, takže řeknou, no ale my tady jako chceme toho Tomia. No jo. Jo, chceme tady SPD. A to oni neudělali. A tady vidíte, jak ta politika, jaká je to teda fakt jako taková špinavá hra, kde ty zájmy jednotlivých států nebo jednotlivých stran prostě naprosto upřednostňují před tím, že by se zastali někoho, s kým tvořili 5 let docela dobrou frakci a kdy se nezrazovali, tam opravdu byli jednotní. Takže tohle to mě mrzí. Já bych jenom k tomu doplnil, protože ve vysílání Zdenka Chytry padnul ten dotaz, proč ten Tomio vlastně není takový přátelský, že kdyby se ke každému lísal, takže by ho vlastně vzali k tomu Babišovi a tak dále. A vůbec si ten člověk neuvědomuje, že vlastně to takhle nefunguje, že tam prostě jde o ty peníze a o těch penězích prostě rozhodují ty struktury v Evropské unii, které jsou sluníčkové. Takže jako nemyslete si, že kdyby teda SPD mlčelo a nekritizovalo Babiše, že Babiš by řekl, ale Tomio, ty jsi tak hodný, já tě tam chci, já tě protlačím a tohleto, žádný takovýhle věci. A tam byl ještě takový dovětek, že by s tím teda SPD měla něco udělat, aby to takzvaně neprohráli, jenže tady nejde o to, že SPD by to prohrálo. To znamená, že prostě tady bychom to vlastně de facto prohráli všichni. Takže spousta lidí si představuje tu politiku jako Hurvínek válku, že stačí se jenom nějak tvářit a všichni mě jako všude vezmou a já potom budu moct něco dělat.
Ne, tak to já už jsem říkala, že no. Prostě politika je špína. Já, Moniko, jenom bych tady zareagovala, hned ti dám slovo, ano. Zareagovala bych na jeden dotaz, který se tady objevil, a sice, že dneska ano. Měl vysílat Zdeněk Chytra, a proč nevysílá, tak vůbec nad tím nic nehledejte. Zdeněk bude normálně dál pokračovat. My teďka pracujeme na takovém trošku jako prázdninovém režimu, takže Zdeneček zítra sem přijede a budeme mít tady takovou volnou hromadu, jo, kdy ještě budeme dál zase pilovat všechno, jak bude probíhat vysílání tady na svobodném vysílači. Na svobodném rádiu. Na svobodném rádiu. Ať se to tam, musím ještě k tomu říct jenom jednu věc, že mě mrzí, třeba když už teda to tady bylo zmíněno, že na svobodném vysílači takzvaný zakladatel pan Hlávka taky podporuje tu sektu Vědomí lidé a bohužel škodí ta sekta. No to je o tom, že máme žít prostě realisticky a tohle to realistické není. Takže já se omlouvám, já dneska doopravdy mám ten den hodně nabitý. Zdeneček tady bude normálně, poslechnete si ho, je skvělý, máme ho rádi a všechno běží dál. Ty jsi, Moniko, teďka, prosím, máš slovo, já jsem ti do toho skočila. Tohle to bylo dost důležité, aby si prostě lidi nespekulovali, proč a co se děje. Nic se neděje, naprosto nic se neděje. A Zdeněk má dneska volno. Měl taky hodně nabitý týden, měl toho hodně, takže já jsem řekla, Zdenku, my uděláme ten pátek tímto způsobem a odpočini si. Jako to je perfektní, Soňo, protože víte co, my se opravdu mezi sebou chováme jako taková rodina. Já jsem velmi vděčná i Martinovi, i tobě, že když mám zrovna nějaký kongres nebo konferenci, že mám tu možnost si také ten svůj den program přehodit. A přehodit třeba na jiný den, anebo že třeba ten program můžu poslat Martinovi. Prostě tohle to je úplně úžasný, ale chci jenom říct teda, že jak tady Martin mluvil o tom, jak někdo někoho, jakože když se bude lísat nebo tak, no tak Melounová taky byla, že jo. A dopadla špatně. Moniko, vypečená. Moniko Zlatíčko, prosím tě, kupí na automat. Jo? Takže jsme na konci a už je to teda pryč. Jo, bylo to naprogramovaný. Ale dobře, že jsme to řekli teda. Chtěla, aby to nebyla nějaká nejistota, prostě ano. Lidi hned. My jsme to tady trošku prodloužili, takže teďka končíme a ano. Děkujeme všem za pozornost. Doufám, že se vám náš pořad líbil. Já děkuju Monice, bylo to moc fajn, Moni. A jsem ráda, že jsme takhle mohli s vámi v pátek být. Jinak říkám, program se připravuje a jedeme dál. Dobře. Přejeme vám příjemnou noc, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou. A vám dvěma děkuju. Naslyšenou.